profesore, na této vaší výstavě v Domě umění je k vidění 37 vašich rozměrných děl. Povězte, jak jste přistupoval k jejich výběru a ke koncepci té výstavy. Ta koncepce výstavy není retrospektivní, je to spíše tematická koncepce. V tom dolním sále jsou obrazy, které glosují jednak politické události, jednak společenské události, čili je to o lidech a vztazích, zatímco v horních dvou sálech je jednak téma rodiny v jednom sále a jednak v tom zadním horním sále je téma náboženské, jakési reflexe duchovních věcí. Takže tolik aspoň k té koncepci výstavy. Vracel jste se také nějak, nebo reflektoval jste také své vztahy k nejbližším lidem, k vašemu otci a k bratrovi? Ano, jsou tam zastoupeny právě v tom horním sále některé obrazy, které jsou velmi osobní. A jsou to obrazy, které se vyrovnávají s odchodem mého otce, který pro mě, ale i pro mého bratra mnoho znamenal. Je tam i obraz, který se tím způsobem vyrovnává s předčasným úmrtím nebo odchodem mého bratra Jana, který také prostě ve své knize Zeptej se táty glosuje nebo nějakým způsobem se zabývá postavou toho otce. Vím, že jste se docela intenzivně zabýval i vnímáním, nebo respektive rozdíly ve vnímání mužů a žen. K čemu jste dospěl? No, zkoumal jsem tohleto téma, které je velmi ožehavé, genderové téma, a dospěl jsem k tomu, že opravdu ty role tradiční se během 50 let velmi změnily, především role ženy, ale i v návaznosti to zase na ta role muže, kdy ty muži prostě jsou na mateřský a starají se o děti a ženy se realizují někde v práci a tak dále. V podstatě na tom tématu těch rolí mě zaujal fenomén jinakosti, že vlastně žena není lepší než muž a muž není lepší než žena, ale že jsou každý jiný. A co je teda charakteristický, co je typicky mužské, co je typicky ženské? Je to velmi těžké říct a musíme to hledat a nějakým způsobem to ctít, tu jinakost, protože ta jinakost je krásná a způsobuje to, že ten svět je barevný a že se ty dva doplňují. A nejenom, že spolu bojují a používají strategicky tu ženské, tu mužské zbraně. Ta výstava se jmenuje Nejasná poselství. Vím, že se měla jmenovat Nejasná podobenství, že ano? Ano. Nejasná podobenství, ty paraboly neboli podobenství, ty by odkazovaly třeba k podobenstvím ježíšovským, které jsou v Novém zákoně. Teologové a vykladači se přou o to, jestli Ježíš ty podobenství používal proto, že se chtěl přiblížit prostým lidem, těm učedníkům, který on vyvolil se hrybářů a řemesníků, anebo jestli nejsou takové to zjednodušené příběhy tak jednoduché, jak si někteří myslí, ale jsou to spíše rabínské hádanky. Nicméně to poselství je možná modernější slovo, v té anglické verzi message samozřejmě je velmi aktuální a jako ta doba jakoby čekala na nějaké jasné poselství. Že poselství většinou je nějakým způsobem čitelné nebo jasné. A ten název výstavy Nejasná poselství je svým způsobem takový oxymoron, takový protimluv, ale já věřím, že i ty otázky, i ty nejasnosti je možno sdílet. Čili vlastně některé ty obrazy jsou takovými nejasnými poselstvími nebo přímo otázkami. A já věřím, že tu otázku, kterou si kladu já v tom obraze, může si klást i ten divák a tím pádem se dostane třeba na moji frekvenci a může z toho obrazu mít jakýsi užitek nebo posílení, že teda
v tom není sám. Jaké otázky si kladete třeba právě v obrazech na této výstavě a ve svém díle vůbec? No, jsou to otázky týkající se jednak třeba malby, jak definovat malbu dnes, v době, kdy prostě digitální obraz nějakým způsobem vytlačil už totálně tu mimetickou napodobivou funkci malovaného obrazu. Takže to je otázka po malbě a jejich mohutnostech, po tom, co je lepší namalovat, než vyfotit. Ale pak jsou tam třeba filozofické otázky, ontologické otázky, čili otázky bytí, které mě velmi zajímají. Třeba otázka, jak se má bytí a nebytí. Jestli jsou to dvě různé věci, nebo jestli je možno nějakým způsobem uchopit bytí i nebytí jako jedno kontinuum, do kterého člověk nějak vstupuje a nějak se s tím smířit. Čili to jsou velmi aktuální moje otázky. Nechte nás trošku nahlédnout do toho, jak své obrazy tvoříte. Přistupujete k té bílé ploše už vždycky s jasnou vizí, jak má ten obraz vypadat, anebo až v průběhu té tvorby vás napadne, co by na něm ještě mělo být? Většinou jakási představa je, jinak bych nezačal, ale ta představa se dopřesňuje během té malby, protože ta představa je někde v hlavě, ale není úplně jako dopřesněná. Ale vždycky každému tomu obrazu předchází jakýsi zážitek života. Jsou dva typy umělců. Někteří se zabývají třeba jenom nějakou uzavřenou výtvarnou formou, nějakým formálním problémem a jejich život mají oddělen svůj osobní život od své tvorby. Zavřou se někde do ateliéru a tam prostě řeší nějakou třeba geometrii nebo to ví co. Já to tak nemám a já se vždycky snažím inspirovat se tím, co prostě uvidím. Věci spatřené, situace spatřené. Něco uvidím, co mě zaujme. Nemusí to být nějaký velký kataklizmata nebo něco závažného, může to být úplně banální věc nebo i věc směšná, ale mně nějakým způsobem přijde zvláštní, že se něčím vymyká z toho normálního života a já ji začnu malovat. A samozřejmě není to jenom dokumentární věc, kde bych dokumentoval tuto situaci společenskou, ale je to transpozice, je to vlastně přenos toho zážitku do dvojrozměrného obrazu, kde se snažím z toho, co bylo jakési jedinečné, udělat něco obecného, obecně platného, čili z obyčejné situace se najednou stává třeba existenciální obraz, který mluví symbolickou řečí. Vím, pane profesore, že vy to nemáte úplně tak, že obraz jednou dokončený by měl už definitivní podobu. Vy se k němu vracíte třeba i v čase, že ano? Jak dlouho to pak může trvat, než vlastně jste definitivně s tím dílem spokojen? No, otázka je, jestli člověk může být definitivně spokojen a kdy je obraz hotov. Někdo říká, že obraz není nikdy hotov, že ho prostě člověk jenom přestane malovat. Já si teda myslím, že nějakým způsobem hotov je a že to čas prověřuje. A máte pravdu, že čím jsem starší, tím tvořím vlastně jakoby pomaleji. Mám spoustu rozmalovaných obrazů, kde je jakási třeba moje teze namalovaná. A teďka to čeká na něco, co třeba až když se tam namaluje, tak potom to sepne dohromady a ten obraz začne fungovat. Někdy taky to nenajdu a ty obrazy zůstanou v tom rozdělaném stavu. Někdy to najdu třeba za 10 let, že se tam něco prostě posune a pak to velmi rychle zacvakne. A to je krásný pocit a to se nedá vyšpekulovat, to se prostě musí uvidět. Jsou tady některé z těch obrazů, ke kterým jste se třeba po dlouhé době vrátila, dokončili je? Ano, tak jedná se hlavně o poslední zastávku na Křížové cestě, což je v té horní místnosti. Ten obraz byl takový jako hodně grafický, suchý a já jsem potom
přišel na to, že je potřeba mu dodat barvu a ta barva tam funguje jako emoce, která tomu dává najednou i jakýsi citový prvek, že to není jenom taková jako fotografika, takže třeba tenhle ten obraz. Ještě poslední otázka by mě zajímala, na čem pracujete teď? Reflektujete třeba nějak ve své tvorbě ty současné události ve světě? No to samozřejmě pracoval jsem na obrazech, které reflektovaly třeba ten exodus syrských uprchlíků, jakousi tu zlatou cestu, která vedla přes Turecko, z té Sýrie přes Turecko, až končila někde v západním Německu nebo v Německu. A tohleto jsem konfrontoval třeba se strukturami listů loňského podzimu, čili přírodní struktura listu, který spadne a teďka je třeba napaden nějakým škůdcem. A já jsem tuhle ten přírodní děj konfrontoval s nějakou mapou cest těchto emigrantů. Takže to je velmi aktuální téma a jinak teda se zabývám hodně tím tématem ontologie, bytí, vnímání, bytí bez jakékoliv činnosti. To je třeba v tom obraze Zkouška magie, kde ta protagonistka upouští nějaké věci, které ji obklopují a je vtažena přímo do nějaké situace, která se vymyká tomu normálnímu bytí. Čili zajímá mě hodně teorie bytí, ontologie. Děkuji vám.